tenisový loket, zamrzlé rameno, zánět Achillovy šlachy, karpální tunel. To všechno jsou potíže, které nás dovedou pořádně potrápit a které mají společnou příčinu. Jde o bolestivé záněty šlach, svalů, šlachových pouzder nebo svalových úponů, ke kterým zpravidla dochází po opakovaném, jednostranném a nesprávném zatěžování příslušné části těla. Postiženi bývají nejen sportovci, ale i lidé, kteří aktivně vůbec žádný sport neprovozují. Tak třeba tenisovým loktem trpí ti, kteří jednostranně zatěžují při práci ruku mnohem více než tenisté. Znáte nějaké další příklady? Ano, v poslední době je častou příčinou těchto obtíží i u mladých lidí dlouhotrvající práce s myší u počítače. Problémy mívají zedníci při nahazování omítky, anebo také ženy po vyžehlení velkého množství prádla. Týká se to ale také pracovníků u montážních linek, kteří provádějí jednostranné opakované pohyby, nebo těch, kteří stereotypně pracují s těžkými nástroji. A představte si, že v tomto případě mohou pomoci enzymy, často dokonce bez dalších léků. Že je to tak? To záleží na závažnosti onemocnění. Po léčbě enzymovým lékem Wobenzymem ustupuje zánět a otok. A to zmírňuje bolest, zlepšuje pohyblivost, usnadňuje potřebnou rehabilitaci a zkracuje dobu případné pracovní neschopnosti. Výhodou je, že enzymy, které Wobenzym obsahuje, posilují přirozené hojivé schopnosti našeho organismu. Wobenzym je účinný a je velmi dobře snášen. Je to podpořeno nějakými klinickými studiemi? Ano, a je jich celá řada. Například v jedné z nich byla zpětně vyhodnocena dokumentace z ordinací praktických lékařů u tisíce pacientů s revmatickými chorobami, včetně zánětů, šlach a svalových úponů. Nemocní byli léčeni Wobenzymem. Při této léčbě došlo k významnému zlepšení všech sledovaných příznaků. Například bolesti svalů a šlach byly úplně zbaveny plné 2/3 sledovaných pacientů. Výrazně také poklesla pracovní neschopnost. Zatím jsme hovořili o zánětech svalů a šlach, které vznikají opakovaným zatěžováním horní končetiny nebo třeba jen prstů. Z vlastní zkušenosti ale víme, že svaly nás dokážou pořádně potrápit i při náhlém jednorázovém výkonu, na který jsme nebyli dostatečně připraveni. A tady je také příležitost pro Wobenzym. Při nadměrné zátěži mohou vzniknout takzvaná mikrotraumata, tedy drobná poranění svalových vláken, která vyvolají zánět. Ten doprovází bolest a otok postižených svalů. Wobenzym urychluje průběh zánětu a vstřebávání otoku, zkracuje dobu hojení a návrat pohybu bez bolesti. Takže chystáte-li se třeba na náročnou turistickou túru nebo v zimě na lyže a nejste dost trénovaní, už víte, co máte udělat. Přibalte si s sebou Wobenzym a vaše svaly to s ním zvládnou mnohem lépe.